Ahoj, tady Ríša a vítám vás u dalšího videa na kanál Nixa. Dneska tady pro vás mám další unboxing, ukázku a recenzi stavebnice Sluban. Samozřejmě jedná se o tady tuhle strelící královskou ze série Flowers. Tato strelici je vlastně ten poslední model z té první série Flowers, kde jsme měli vlastně růže s lilí, slunečnici s těma sedmikráskama a teď máme tady tu strelici královskou. Sluban v tuto chvíli má neoficiálně 18 různých modelů tady z té série Flowers. Oficiálně se prodávají zatím jenom 3. Těším se, až určitě vyjdou ty další série, protože je určitě na co se těšit. Ty ostatní modely jsou taky parádní. Nicméně tohle je takový ten nejvíc zajímavý, nejvíc sofistikovaný model z té první série. Takže rozděláme si to, postavíme si to, podíváme se na to, já se na to těším, dáme si to pak dohromady s těma ostatníma, co jsou za mnou. Takže rozděláme si to, podíváme se dovnitř, co tam máme, klasika, krabice v krabici. A jako vždycky, krátký katalog, tam jsou nějaké další ukázky různých modelů, co Sluban nabízí. Potom tady máme návod, ten je ve formě takového, jak kdyby notýsku, co se otevírá takhle nahoru. A potom tam máme několik různých sáčků. Tak jak vidíte, mám tady celkově před sebou 5 sáčků. Tady tyhle jsou převážně zelený díly, tady jsou převážně oranžový díly, tady takový mix takových různých barevných, drobnějších dílů a ten poslední jsou jenom tady ty 3 velký díly, co samozřejmě budou ty 3 velké listy. Já se na to celkem těším, protože tahle dostana vypadá celkem dost zajímavě. Takže já se na to vrhnu, poskládám to, za chvilku jsem zpátky už s hotovou květinou. Tak jo, jsem zpátky, jak vidíte, květinu mám postavenou. Musím říct, že tohle to byla teda fakt povedená stavba, moc povedená květina. Mě samotného to velice mile překvapilo. Je to strašně zvláštní model, protože strelice je prostě strašně zvláštní květina. A mě samotného překvapilo, jak velmi povedená imitace skutečné strelicie to je. Co je mimochodem zajímavé, tak LEGO vlastně tady tuhle tu rostlinu, tu strelicí královskou, má taky ve svojí vlastní variantě, vlastně v té botanické kolekci. Má to dokonce i v květináči, tohle je vlastně moje vlastní váza s jak kdyby imitací vody. Ale samozřejmě ta cena té LEGO verze je trošku někde jinde než tady tahle ta květina. Protože tuhle koupíte kolem 450 korun. Ta LEGO verze stojí kolem 2000 korun, což je znatelný rozdíl. Tady ten set se v podstatě skládá ze dvou hlavních věcí. Jedna je tady ta samotná strelice, nebo respektive ten květ té strelicie, který musím říct, že je fakt velice povedný, protože většina těch strelicí, tak jak je vlastně udělaná, když se rozkvítá, tak má většinou kolem 3, 4 až maximálně 5, většinou ale standardně tak kolem 4. Tady těch oranžových vlastně kusů, no těch listů oranžových, a tady potom vepředu bývá většinou modrý, až takový lehce do fialova, takový skoro až roh bych řekl. Vypadá to velice zajímavě, nicméně na těch modelech je to udělané velice podobně tak, jak je to ve skutečnosti. Dvě vlastně tady tyhle ty květiny jsou s modrým, tady tím modrým dílem a jedna, jak vidíte, tak ta je mnohem větší, ta má dokonce i víc tady těch oranžových dílů, tak ta má takový do fialova a trošičku takový sofistikovanější. Samozřejmě i tady ten stonek se dá potom nastavovat podle velikosti, protože standardně všechny jsou takhle vysoký, ale u každého máte tady ten extra díl navíc, takže můžete si to potom zvětšit podle toho, jak vy budete chtít, protože když by to bylo všechno stejně vysoký, tak by to úplně nebylo ono. A potom další věc, co tam je, jsou tady tyhle listy a ty musím říct, že jsou teda taky velmi povedený. Co se mi hrozně líbí oproti třeba LEGO listu, který tady mám pro ukázku, protože tohle je úplně ten stejný LEGO list, respektive model jak kdyby. Tohle je od Slubanu, tohle je od LEGO. Musím říct, že ten od Slubanu je znatelně povedenější. Jedna věc u toho LEGO, co si všimnete, tak tady je několik různých barev. Když máte list, tak většinou je jednobarevný a nebývají tam takovýhle obrovský skoky. Tohle z toho očividně není ani zdaleka tak propracovaný systém, jako má Sluban, který to má jednobarevný, mnohem líp zapravený. Ve finále ten list od Slubanu je mnohem povedenější. Jsou tady potom dvě verze, jak vidíte, mám tady celkem 3 listy. Dva z nich jsou tady s tím kratším, jak kdyby pololistem a jedna verze je tady s takovým dlouhým, tady tím spodním vlastně celým listem. Každý tady z těch stonků tady na vrchu vlastně předposlední díl má tady vsazený takový kloub, takže tady ten spodní list potom můžete otáčet, jak v podstatě chcete, můžete ho klidně takhle zvednout a udělat ho velice podobně jako ten druhý. A potom tady na vrchu je další kloub a díky tomu můžete vlastně tady ten spodní list taky otáčet relativně, jak chcete nebo jak vám ten kloub umožní. Takže i kdyby teoreticky jste to chtěli třeba nastavit takhle do opačného směru, tak ono to celkem dobře drží, jak vidíte, a vypadá to prostě dobře. Tohle je mnohem povedenější mechanismus.
mechanismus, než má Lego. Tady ten originální list třeba od Lega je vidět, že prostě ten se, jak kdyby zohne, tak prostě takhle spadne dolů, že vlastně tam nic nedrží ten list, že jakmile ho jednou zohnete, tak on prostě gravitací spadne dolů, protože je těžký. Tady tenhle trošičku pevnější, vydrží trošičku víc, takže tohle to si myslím, že je mnohem propracovanější mechanismus. Navíc jednobarevný, vypadá to prostě mnohem lépe. V tom se tu mimochodem bylo pár náhradních kostek, to jsou takový ty nejmenší úplně kostky, co tady máte, takže samozřejmě většinu z nich jste tam měli jednou extra navíc, kdyby náhodou se vám ztratila nebo něco. A pár náhradních tady těch tyčinek. Byly tam samozřejmě tady ty velký, ona je tam vždycky velká, pak menší a úplně nejmenší, to je tady tahle malinkatá, to je myslím jenom 4 nebo 5, tady tohle. A potom tady tyhle obou strany technik díly, abyste to mohli vlastně mezi sebou propojit. Musím říct, že tady ty strelici se Slubanu fakt povedly. Paradoxně, já jsem se tady na tenhle model těšil nejmíň a nejvíc mile mě překvapil. Ty listy jsou fantastický, to jsou suverénně nejlepší dekorační listy, které jsem viděl i oproti klasickému Legu. Tohle jsou prostě bezesporu nejlepší listy, dají se dobře tvarovat, pěkně držijou, jsou jednobarevný, což je velice důležitý, protože upřímně... Tady tohle je sice hezký list, myslím si, že jako první pokus to bylo fajn, ale to, že tam jsou prostě použity 4 různé barvy na jeden list, je podle mě takové jako celkem fail ze strany Lega. A přestože tady ty strelicie vypadají jak nějaká mimozemská forma, tak ty rostliny tak opravdu vypadají. Takže musím říct, že jako reprezentace té skutečné květiny tady tenhle model je neskutečně povedený. Za mě určitě obrovská spokojenost. Já se strašně těším, až Sluban začne prodávat i ty ostatní modely. A přece jenom teď už mají hotových 18 modelů, zatím jsou jenom 3 v prodeji, takže já se strašně těším, až spustí ty další série, protože věřím, že určitě je na co se těšit. Tady tyhle z ty květiny, celá série, tady ta Flowers od Slubanu mě strašně mile překvapila, jak dobře jsou ty rostliny udělané. A na rovinu musím uznat, že v některých věcech jsou povedenější než originální Lego. Pokud se vám tady ten model od Slubanu líbí, nebo byste si chtěli koupit jakoukoliv jinou květinu tady z té série Flowers od Slubanu, nebo i třeba originální rostliny, nebo cokoliv jiného, tak samozřejmě podívejte se na naše stránky nixa.cz, máme tam obrovský výběr jak tady těch kostkových stavebnic od Slubanu, tak jiné značky, takže určitě je z čeho vybírat. Samozřejmě, když byste měli nějaké dotazy nebo nějaké připomínky, tak mi napište dolů pod video do komentářů. A jinak za mě pro tohle video je to všechno, takže mějte se fajn, uvidíme se třeba zase příště u dalšího videa. A do té doby, ahoj!